Takže jsem Zdeněk nějak titul inženýr, jsem majitelem firmy Cimbu Autosport, která se zabývá všeobecně úpravama vozů Škoda a respektive i koncernových vozů. A takový krédo naší firmy je, že budeme odstraňovat, řekněme, nedostatky té sériové produkce. Ať už, ať, už, ať už úmyslný, a nebo, nebo vy, vy, vy vynucený nějakýma předpisama a nebo, nebo ty věci, co se prostě nepovedou v průběhu výroby a vývoje. Lapidárně řečeno zvýšení výkonu motoru. Výkon motoru je dán otáčkama a točivým momentem. Je to prostě fyzikální veličina a výkon motoru je funkcí otáček a točivého momentu. Jo, to znamená, když se zvyšoval výkon, můžeme zvyšovat otáčky, aby jsme zvýšili výkon, anebo zvyšujeme točivý moment, což v motoru mechanicky se zajišťuje středním efektivním tlakem. A středním efektivním tlakem tlak zvýšíme buď tím, že tam přivedeme víc vzduchu a víc paliva, prostě vytvoříme lepší podmínky pro hoření, aby vznikl větší střední efektivní tlak a ten nám způsobí větší točivý moment. Principiálně zase atmosférický motor, atmosférický motor, turbomotor, benzínový motor, naftový motor. U naftového motoru atmosférického v podstatě stačí udělat předstřík, aby to líp reagovalo na plyn a množství nafty v rámci možnosti, aby to nehulilo jak <těk> za komínem, pardon, aby to nehulilo a aby to nehulilo a tím pádem je to hotové. U benzínového auta atmosférického se mění víceméně předstih. A s tím benzínem opatrně z důvodu katalyzátoru, jo? tam není jako důvod, protože do toho motoru nedostanete víc vzduchu a sportovní filtry, mimochodem to je kapitola sama pro sebe, sportovní filtry jejich negativní dopady na motory a na jejich příslušenství, to můžeme povídat příště. Jo? A turbomotory, turbomotory samozřejmě se přidá zase předstih, plnící tlak a v rámci toho plnícího tlaku míň paliva, a tím, že dosáhneme mimo jiné vyšších teplot, tak dosáhneme většího středního efektivního tlaku, tím pádem menší spotřeby, a tím pádem, tím pádem to líp jede, protože je větší točivý moment a z toho vyplývá výkon, to už jsme si říkali. Jo, Takže a tam je to v podstatě stejný u benzínu i u dízlu, se, se to dělá plus minus stejně. Hlavní princip ty úpravy je zvýšení plnícího tlaku, jo, protože říkám s tím benzínem, když přidáte benzín, vždycky riskujete kát a navíc to nic nepřináší výraznýho a když přidáte nafty, tak to jenom hulí jo? a zanášíte si DP filtr, spouštíte regenerace zbytečný a tím pádem to auto furt jede v regeneraci DP filtru a ve finále jede pomalic, než by jelo, kdyby tam nic nebylo. No já říkám předstih, to znamená z klikový řídele si ten motor bere, respektive ta jednotka si bere horní úvrať a my vlastně dáme dřív ten bod, kdy vyletí jiskra. Jo? A tím pádem se ta směs zapálí dřív, líp prohoří s větší účinností. Nevýhodou této ty, ty, záležitosti je za prvý e, sklon k detonačnímu spalování toho motoru, takže se s tím musí opatrně. A druhá věc je to, co dneska jako ty lidi nechtějí, respektive Evropská unie nebo to nechce, nespálený úlovodíky, respektive dneska NOX je jakoby na, na pořadu dne. Jo, takže, ale největší nebezpečí mu to atmosférického motoru benzínového, když se to přežene s předstihem, tak je detonační spolování, u toho u ten diesel je na to mín ale samozřejmě může detonovat taky. A nebezpečně je to z toho důvodu, že to vyláme, vyláme vlastně písní kroužky z pístu. Jo, jak jsou drážky v pístu, mm -hmm. tak buď popraskají ty můstky mezi těma kroužkama, nebo ty vlastní kroužky se vylámou. Jo? A ne negativní je to i na životnost ať už od ničích ložisek, a na klice samozřejmě ložisek taky. Jo? Čili nesmí se to přehnat, ale z toho důvodu. Prapůvodní, prapůvodní myšlenka, mimo jiný, chiptuningu je snížení spotřeby paliva a ty se dosáhne tomu, že díky těm lepším parametrům, nebo jiným parametrům, ten motor pracuje s větší účinností. To znamená, že ten člověk jede stejně, tam je ten základ, že musí jet stejně, že se musí udržet a i s tou upravenou řídící jednotkou jet stejně dynamicky, jo, protože mi volá, volá zákazník a říká, já tu spotřebu nějak moc nepociťuju, no a jak s tím jezdíte? No, jsem v tom Brně o 20 minut dřív, já říkám z té Prahy, já říkám, no ale to, když jste v Brně o 20 minut dřív, tak to je strašný rozdíl a jestli jedete se stejnou spotřebou, tak je to malý zázrak, jo. Takže musí tam, musí tam, být to, že ty lidi musí jezdit se stejnou dynamikou, což samozřejmě tím, že ten motor reaguje líp na plyn a že se vůbec celkově to auto projevuje a agilnějíc, tak je poměrně těžký se udržet, jo. Ale i když jedete na plno, tak pořád máte menší spotřebu, naopak, ta spotřeba se potom, ty rozdíly ty spotřeby se potom zvětšují, protože si jedete se sériovým autem na spotřebu a s upraveným autem na spotřebu, a to třeba dělá, já nevím, tři desetiny, půl litr. A když jedete s neupraveným autem sportovně a s upraveným autem sportovně, tak jeden je ten rozdíl 3 litry. Jo? Tím tou větší účinností toho motoru, samozřejmě čím větší zatížení, tím se projevuje víc ta účinnost toho motoru. Je daná tím, jak se vám podaří využít tu energii, která je v tom palivu. Jo? To znamená tím větším předstříkem a tím větším předstihem vy to směr zapálíte dřív, když je tam víc vzduchu, jo? tak samozřejmě líp prohoří, udělá to větší teploty, větší tlaky a tím pádem větší účinnost, protože stejný, řekněme, že jste nechali stejný množství paliva, tak stejný množství paliva schoří, schoří efektivnit.